jsem profesorem mezinárodního managementu na Ženevské univerzitě, na Ženevské škole ekonomie a managementu a ředitelem magisterského studia odpovědného managementu. Zabývám se výzkumem v různých oblastech, fúze a akvizice, v oblasti současných inovací a také v oblasti protiprávního jednání. V těchto oblastech jsem napsal různé knihy a články a jsem autorem několika knih. Myslím si, že dopad této čtvrté průmyslové revoluce se projeví ve všech typech systémů. Budou to nové vládní systémy na makroúrovni, jako je politický systém, ale možná také na mikroúrovni. Jinými slovy, řízení uvnitř podniků a organizací. Myslím, že to bude výzva pro náš ekonomický systém jako takový, ale také pro právní systém a také, jak rozhodujeme o tom, co je špatné a co dobré a způsob, jak se učíme, žijeme a spolupracujeme s ostatními. Osobně si myslím, že se budeme potřebovat učit a aktivně ovlivňovat systém tak, aby byl lidstvu ku prospěchu, aby byl ve prospěch lidstva a ne proti němu. Jinými slovy, technologie by měla být možná využívána v náš prospěch, aby chránila jedince, ale také jeho práva, normy, hodnoty a vlastně i systémy a rozhodnutí, které jsou přijímána, by měla toto vše zahrnovat. Vlády, politici, organizace, ale také společnost celkově se musí aktivně podílet na tomto procesu transformace. Jak jsem již uvedl, a v souladu s hodnotami popisovaného projektu, řekněme tvořivé společnosti, by technologie měly být využívány ve prospěch lidstva, chránit jedince a jeho práva. Lidská práva jsou tedy důležitým aspektem tohoto procesu. Respektovat normy, hodnoty, ale také si myslím, že by to mělo být všeobecné. Rozhodnutí, která v budoucnu přijmeme, by měla být komplexní a měla by respektovat všechny typy lidí.